Pavle, za co zodpovídáš v regionálních fotbalových akademiích? Tak ve vztahu k regionálním fotbalovým akademiím zodpovídám za tréninkový program týkající se nespecifické části, což jsou hodiny tělesné výchovy ve škole, a za specifickou část, což jsou jednotlivé tréninkové jednotky v regionálních akademiích. Co je obsahem těch jednotlivých tréninkových jednotek? Tak obsahem jsou herní print, nebo co se týče teda těch odpoledních tréninků, tak jsou to herní principy, které ten hráč by si měl osvojit na co nejvyšší kvalitativní úroveň v rámci toho dvouletého cyklu. Co by mělo být cílem? Co bude na konci té cesty, na konci toho dvouletého cyklu? Cílem je teda dosáhnout maximálního rozvoje potenciálu toho hráče. Nikdo nevíme, kde ten potenciál je, ale prostě tou systematičností se snažíme právě tohoto potenciálu dosáhnout u těch hráčů, a ti nejlepší, kteří budou vybráni do reprezentace, zejména kategorie U15 a U16, by se měli svým herním výkonem vyrovnat těm nejlepším v Evropě, konečně tedy. Jako například komu? No, například je to tradičně Holandsko, Španělsko, Anglie, Německo, samozřejmě Belgie, která je pro mnohé velkým vzorem. Když se obecně řeknou regionální fotbalové akademie, co to pro tebe znamená? No, znamená to pro mě, že konečně se našly finanční prostředky, které zůstávají u mládeže a nedochází k odlivu do dospělých kategorií, tak jak se to třeba dělo v minulosti. A ty regionální fotbalové akademie nabízejí mimořádnou jako péči od každého hráče v podobě samozřejmě infrastruktury, v podobě nyní systematického tréninku, protože máme tréninkový program, které snaží se maximální měřítka právě s elitníma fotbalovými akademiemi v zahraničí. Jsou postaveny na tom, v čem dlouhodobě selháváme, takže se to snažíme zlepšovat, a samozřejmě je to postavené na našich praktických zkušenostech, protože máme vlastní specifické podmínky a nemáme stále podmínky tak, jak je to v zahraničí.